Zdarec, my godine, tady jedeme live se záznamem na YouTube, aktuálně asi 110, 120 lidí na Twitchi a já pro vás mám podělení se v rámci zkušenosti, co se týká pouzder pro iPhone 15 Pro Max. Mám dvě karbonové pouzdra, jedno je značka Pitaka, druhý je značka Spigen. U Pitaky se mi líbí, že ten karbon jde i přes roh. Ale je to pouzdro hodně hranatý a neskutečně, neskutečně se prasí. A tohle je hrozný problém vyleštit. Obrovský problém. Obráceně, co se týká spigenu, taky se trošičku prasí. Jsou to prostě v obě dvě takové jako lapačky o tisku prstů. Ale má krásně kovem odchytaný rámeček na objektiv, což teda pitaka nemá. Je levnější než pitaka, a má krásně udělaný kovový tlačítka i plus polstrování. Vypadá to dobře, vypadá to hodně dobře. A ještě jedna věc, já mám totiž takový pocit, že tohleto pouzdro je navíc i menší. Je levnější, menší. 80 mm, ano. 81,5, 81 mm u pitaky. Je tam kousíček rozdíl, ono v té ruce a potom v kapse, ale hlavně v ruce, to potom dělá hrozně moc. Stejně jako se mně trošičku víc líbí větší výřez pro USB-C, protože když potom řeším nějaký naducenější cable, nemám problém ho připojit. Ale co mě docela překvapilo, tak je síla magnetu. Tady je to poměrně hodně zajímavý, ale u toho Spigenu, tyjo, u toho Spigenu je ten magnet vevnitř fakt nářez. Takže pokud používám třeba v autě eh, MagSafe, pokud používám kdekoliv, kde ten telefon musí být takhle nějak a musí vydržet, tak ten Spigen je rána na jistotu. To fakt jako musím zabrat hodně, abych ho z toho odlípl. Když v tom budu mít telefon, tak opravdu tam musím vyvinout nějakou sílu, abych to dostal z MagSafe, z nabíječky dolů. Což mě přijde docela velký úlet. Ani v jednom případě použití těch pouzder se mi mobil nezahřívá, když používám MagSafe na nabíjení. S tím vůbec nemám problém. Jo? nepřehřívá se to, nabíjí se dobře, všechno v pohodě. Je fakt, že Spigen se mě líbí malinko víc. Ty pouzdra nekloužou, obě dvě mají velmi podobnou povrchovku a když se o cokoliv zapřu, tak to potom nejede. Jo. Takže hmm, já dám příklad. Třeba v koupelce, když si položím mobil na kraj umyvadla, nesjede mi, nesveze se mi. Jo, měl jsem pouzdro s dřevěnýma zádama a vlastně mám pouzdro s dřevěnýma, ups, s dřevěnýma zádama a tohle toto se strašně rádo sveze po nějakým povrchu. Navíc třeba tady u tohohle dřevěného pouzdra mám ještě jeden problém a to ten, že to dřevo je docela silný. Ten magnet, není až tak úplně jako účinný, funkční. A samozřejmě díky tomu, že to dřevo je tlustý, tak i to dobíjení je mnohem méně efektivní. Tohle pouzdro při dobíjení celou noc bylo hodně prohřátý a mobil byl nabitý na 85% ráno. Takže houby, efektivita, houby, účinnost. Tohle pouzdro je hrozně pěkný, obrovský krásný, ale nabíjet prostě skrzevá USB-C Jo, jinak ten MagSafe tam jako není úplně v pořádku, není úplně účinný a není úplně funkční funkční je, ale ne 100% tak, jak by si člověk představoval u těch karbonových pouzder mě se líbí, že mi to nenabíde na velikosti nějak se to extra nestluští jestli to můžu říct takhle a třeba u té pitaky mě vadí, že ta hrana je ostrá Tady u toho Spigenu se mě líbí, že je to krásně zaoblený. Navíc ten Spigen má malinko výraznější ohrnutí, jo, takový ten lip. Takže když mě mobil spadne, tak pojďme se na to podívat. Když vezmu v potaz Pitaku, která je dražší, stojí nějakých 80 euro. To pouzdro mi krásně zapadne, to pouzdro mi tam krásně zaskočí, ale při pádu nemám úplně problém to z toho pouzdra vyhodit. Jo? Jde to samo. Lup, lup, lup. Pokud mi to spadne na hranu, pokud mi ten telefon spadne takhle, tak se vizuje. Evidentní. Zaberu, klap a mám vizutej telefon. Nemusím zabrat moc. Pokud by mě telefon dopadl takhle, vizoval se spouzdra. V tom pitaka nějak neexceluje. To se mě úplně nelíbí. Je to spíš teda potom estetický designový pouzdro, který mi dá karbonový vzhled černá, karbon, dobrý, všecko fajn. Tlačítka na klik za mě OK, jsou příjemný. Nemám s nima vůbec problém, jsou krásně hmatatelný, Je tam odezva v tom kliku a funguje to. Ale vyhození spouzdra je víc než jednoduchý. Takže tady pitaka neplní úplně účel, jak by plnit měla. Kdež to spigen? Když to obuju do toho pouzdra, už teďka vidím, že je to význa drep. Má malinko větší ten lip, malinko větší ohrnutí a já, když mi to spadne takhle, já bych nerad ten telefon zlomil, aby se, mě nes, aby se ze mě nestal Jerry Rick, tak tady vytlačím drážku. Jo, tady to mám vytlačený, je to vidět, ale telefon se nehne. Nechce se mu z toho. Tady jsem 100% mnohem víc zabezpečený. Takže pokud karbonový pouzdro, tak Spigen. Za A 41 euro, ne 81 nebo 46, to už je jedno, dám vám odkaz do popisku. Za B malinko zajímavější design díky právě kovovým stříbrným prvkům. Myslím si, že je to hliník. A i tak jsou krásně naklik. Je to krásně slyšet. nemám problém s přesností, nádherně to sedí a tady, tady tomuhle levelu říkám, ano, to pouzdro mě ten telefon ochrání, nenabíde velikostně a řekl bych, že to vypadá velmi dobře. I ta optika je krásně chráněná. Ale to vlastně u všech pouzdr, který tady mám, je ten objektiv, nebo ty objektivy jsou krásně chráněny řekl bych, že se nemusím bát, když to položím takhle, jsem absolutně v pohodě, díky tomu, že tady mám nějakou rezervu, nějaký ten lip, tak se nemusím bát ani tady tak a nemusím se bát, že když mě telefon spadne, že bych ho vyzul z pouzdra. Tady u té taky se opravdu bojím, že když by mi to spadlo, já byl neopatrný, to ohrnutí tady prostě není nějak extrémní tak to z toho pouzdra vyskočí. A pojďme si zkusit ještě jednu věc, když už ten telefon mám obutej. Klap. To chce fakt hodně, aby mě z toho magnetu vyskočil. Jo? Je to neuvěřitelná síla. Toto mě fakt překvapilo. Zároveň s tím, když ho chci z toho pouzdra vyndát, tak to dá docela práci. Vezmu tu pitaku, Klap, klap. OK. Tady. Ten magnet. Je, jo, je to poznat, že je to vodost slabší. Budu teda úplně upřímný, zkusím to i s tím dřevem. A tady jako, tady si myslím, že to půjde jako hodně rychle. I když tomu telefonu to sluší, ten telefon je v tom pouzdru chráněný, taky jako dá zabrat, než vizu ten rožek a krásně se mi vrátí. Takže bych se úplně nebál toho, že by ten telefon tady nebyl chráněný. Krásně chráněný objekty, všechno. Ale ten MaxSafe, ten jde, ten jde jak po másle, jo? ten ani nepotřebuje nějak jako zabrat. Takže nabíjení přes MagSafe nebo nějaký bezpečný chycení s tímhle tím pouzdrem přes MagSafe je absolutní nesmysl. Asi moje nejoblíbenější pouzdro aktuálně byť je to taková jako otiskolapka, je zrovna ten Spigen. A chci ten telefon fakt mít chráněný. Hele, je to předražená, hodně drahá bestie. A tady v rámci tohohle pouzdra se opravdu nebojím, že se mi s tím něco stane. Nechce se mi to i samozřejmě zkoušet. Nestoupnu si na ulici a nepůjdu s tím takhle zházet. Je to přes 40 tisíc korun, který bych velmi nerad roztřískal. Ale toto mě přijde absolutně nejadekvátnější pouzdro v rámci 40 euro velký palec nahoru. Proti jednou tak drahé pitace, která si ten telefon ve svém vlastním obale uvnitř ani nepohlídá. Takže pitaku beru spíš jako designovku, vlastně tak trošku bych řekl i k ničemu. Jo? A ten Spigen beru jako funkční záležitost, která se mně i obrovsky líbí. Výběr pouzdra, pro mě byl vždycky taková trošičku zákeřná záludná věc, protože vybírat kvalitní pouzdro, který si ten telefon pohlídá, nevypadne ti, hele třeba já jsem měl kdysi LG telefon, to už je hrozně, hrozně dávno. Ti k tomu dávali pouzdro, mě ten telefon vypadl z ruk. Pouzdro se odhodilo, vyloženě odskočilo od telefonu, pouzdro se vůbec nic nestalo, telefon měl samozřejmě mrzklý rožek. Což je dost naštve. Přesně takový styl pouzdra nechceš. Ať vypadá sebelíb, takový styl pouzdra nechceš. Chceš zničit pouzdro, klidně ať se i za těch 80 euro, i za těch 80 euro, jak stojí pitaka, tak ať se to pouzdro rozbije na hadry. Totálně ať se rozseká. Ale já chci vědět, že mám telefon v bezpečí. Jo? Nechci řešit, že pouzdro za 80 euro to přežilo, ale já mám rozštípaný telefon, mám třeba prasklý sklíčko nebo něco. Naopak, chci zničit, nebo účelem podle mě toho pouzdra je, když ti to spadne, znič pouzdro, rozsekej pouzdro a telefon z toho vyndej, celý zachovali bez větších problémů, bez závažných nějakých estetických nebo hardwarových, nebo jakýchkoliv jiných vad. O tom je podle mě dobrý pouzdro. A tady Spigen jako opravdu vede. Tady dávám Spigenům palec nahoru. Nečekal jsem, že za poloviční cenu, budu mít lepší pouzdro. Jsem absolutně maximálně spokojený. Dejte mě vy do komentářů, a i tady na chatu, na Twitchi, jaký pouzdra používáte, jak vnímáte účel pouzdra, co je podle vás top noč a i třeba jaký používáte ochranný sklo. Mám od Spigenu na cestě ochranný sklo, jsem na to hodně zvědavý. Takže prostě komentovat, jinak odebrat, lajkovat, sdílet na YouTube, bo budu za to obrovský moc rád, přijít za náma live na Twitch, pokecat si nadhodit témata a čeknout mi Coffee, protože jenom díky vám můj kanál žije. Takže mějte se krásně, buďte zdraví a buďte v pohodě. Zatím čau.